Já ve skutečnosti doufám, že vám dneska neřeknu nic novýho, že na tom česká webařina není tak špatně, abyste potřebovali vědět, jak se dneska dělají responzivní weby. První responzivní web, který já jsem navrhoval před pár lety, vznikal klasicky. Šlo o návrh desktopové verze a pak jsem to postupně zmenšoval. Druhý web jsem dělal stejně, třetí taky a pak někdo přišel s naprosto geniální myšlenkou mobile first. Pro nás to bylo tehdy něco úplně nového, protože vlastně při tom, když my jsme stavili první verzi toho webu jako desktopovou, tak na základě svých zkušeností jsme si vlastně dávali dohromady, co na té které stránce bude nebo nebude. Určitě ten postup taky znáte. Udělala se nějaká skica, na tu skicu se tak nějak nastřílely prvky, které by tam asi mohly být, a pak se to přesouvalo, mazalo, přidávalo, zpřesňovalo. A jednoho dne, když už jsme absolvovali s klientem asi pátou iteraci a prvek, který jsme škrtli, jsme tam zase vrátili, aby jsme ho znova škrtli a pak znova ho tam měli vrátit, tak my jsme si řekli, že jako dost, takhle to dělat nejde. A rozhodli jsme se, že si musíme přesně vydefinovat, co na dané stránce vlastně musí být. To si necháme od toho klienta schválit a pak teprve budeme kreslit dál. Tak vznikly vlastně první seznamy prvků pro každou stránku a my jsme tomu začali říkat textový wireframey. Tady by se asi slušelo poděkovat za inspiraci na tuto přednášku Pavlovi Ungrovi, který se mě jednou ptal, čemu vlastně říkám ty textový wireframey, protože jsme se bavili o nějakém projektu. Já jsem mu to nějak vysvětlil a on říkal, jestli bych to nechtěl rozvíct do nějaké přednášky nebo článku. Takže díky Pavlovi Ungrovi vlastně vznikla tahle přednáška o tom, jak pracuju s textovými wireframey. A čili dneska, když navrhuju web, tak začínám právě těmihle textovými wireframey. Úplně ideální je, pokud ten textový wireframe dostane ještě do ruky copywriter a ten z toho udělá semanticky čistou obsahovou stránku se všemi texty, tak jak má být. Není tam vůbec žádné formátování, všechno je dáno pouze semantickými prvky, semantickými označeními jednotlivých prvků a vlastně přirozenou prioritizací od začátku do konce. Sami vidíte, že je hrozně jednoduchý z toho textového seznamu prvků udělat další krok na cestě k tvorbě webu, a to je něco, čemu já říkám placeholderový wireframe. Každý ten blok si řeknu, jak zhruba bude velký a někam ho umístím v rámci toho mobilního layoutu, který v podstatě je naprosto přirozeně plynulý a odpovídá v podstatě seřazení toho textového wireframe. Když mám tohleto, tedy placeholderový wireframe pro mobil, tak nastává chvíle pro to ujasnit si strategii layoutu. Co se bude dít, až ten obsah budu chtít zobrazovat na větším zařízení. Použiju pořád jeden sloupec, nebo dva sloupce, nebo jeden široký a jeden úzký sloupec, nebo dokonce použiju tři sloupce. V hodně hrubé skici si vlastně nakreslím to, jak se mi bude layout chovat při změně velikosti zařazení. S tím souvisí ještě jedno rozhodnutí, které v tuhle chvíli dělám, a to je, že si stanovím počet breakpointů. To znamená, kolik těch layoutů vlastně budu dělat. Bude to jenom mobil a pak nějaký široký desktop, nebo mezi to ještě dám nějaký tablet, nebo mezi to můžu dát ještě nějaký hybridní zařízení, fablet nebo něco takového, budu navrhovat pro obrovskou televizi.
rozhodnu se, kolik těch breakpointů bude. V tuhle chvíli je asi dobrý říct, že mě vůbec nezajímá, kde ty breakpointy budou. Je to velmi hrubé. Když mám navržený ten layout, tu strategii toho, jak se ten layout bude měnit, jsem pak schopen z těch placeholderových warframeů pro mobil udělat placeholderový warframey pro zbytek těch zařízení, tak jak jsem si rozhodl u toho layoutu. Teď přichází chvíle pro to nadefinovat si přesně breakpointy. Bohužel neexistuje absolutně žádný standard na světě, který by řekl, hejte, pojďte mobily dělat takhle, tadyhle prostě bude 745 a tablet nebo bude končit někde na 885. Neexistuje nic takového. A dokonce byla vlastně taková zajímavá situace ve vývoji toho, jakým způsobem definovat breakpointy, že úplně na začátku jsme breakpointy definovali v pixlech. Řekli jsme si, že od 320 do 640 pixelů prostě budu mít nějaký jednosloupcový layout, budu tomu říkat mobil a tak dál. Potom se ta technologie začala rozvíjet tak, že nastoupily retinový displeje, nejrůznější HDčkový displeje a tak dál. A každý výrobce, každá ta technologie trošičku jiným způsobem pracovala s přepočítáváním těch fyzických pixelů. To rozlišení bylo ve skutečnosti celá řada. A ta práce s nastavováním breakpointů čistě v pixlech se ukázala, že není ideální. A vznikl postup, který definoval ty breakpointy ve fyzické velikosti toho zařízení. Říkali jsme si, že když je to zařízení menší než 12 cm, tak tam bude nějaký layout, když bude v nějakým jiný velikosti, tak tam bude jiný layout. Bylo to poměrně složitý, vyžadovalo to v podstatě detekci typu toho zařízení a nějaký checkout podle databáze. Jo, tak ty seš nějaký Samsung Galaxy S1, šáhnu si do databáze, vím, že je ta šířka asi takováhle. Když to otočím na landscape, tak bude asi šířka takováhle. Nicméně komunita těch návrhářů udržovala tuhletu databázi poměrně čerstvou a nestávalo se moc, že by web detekoval zařízení, které v té databázi nebylo. Přesto to bylo poměrně složitý a ta technologie vykrystalizovala do té podoby, že se návrháři zpátky vrátili k tomu definování breakpointů pomocí pixelů. Bylo to jednodušší, všechny ty zařízení už začaly ty pixely přepočítávat tak nějak jasněji. Nicméně pořád neexistuje žádný standard. To znamená, já když si definuju ty breakpointy pro nějaký projekt, který budu designovat, tak vycházím, dejme tomu, z nějakých otevřených statistik, zase komunity, která říká, teď je to tak a tak, bude se to pravděpodobně v následujících 2 letech vyvíjet tak a tak. A k tomu se samozřejmě dívám na cílovou skupinu, která daný web bude primárně konzumovat. Můžu vycházet například z údajů, který naměřím v Google Analytics pro nějakou předchozí verzi toho webu, pokud ho redesignuju. Pokud stavím něco na zelený louce, tak zase zkusím si říct, jaká je ta cílová skupina a nějakým způsobem si to vydefinuju. Existují k tomu i nějaký makra v Excelových tabulkách, kterými vlastně stáhnou ty data z GAček, udělají z toho nějaký rozsahy toho používání a může to být vodítko, který mi pomůže v tom, abych si řekl, jaké breakpointy mám zvolit pro ten daný projekt. Když jsem si vlastně řekl,
jaké budou breakpointy, mám hotové placeholderové warframey, tak můžu začít ty warframey plnit skutečným obsahem, ty placeholdery zaplňovat těmi věcmi tak, jak mají být. To už je asi nuda a nesouvisí to moc vlastně s obsahem, pardon, té přednášky. Čili, kdybych se měl vrátit k tomu, co považuji za nejdůležitější, tak je to textový obsah na začátku toho skicování, toho projektování projektu. Proto říkám čtečka first, navrhněte nejdřív obsah pro čtečku, tak jak by četla čtečka obsahu pro nevědomí, a vlastně postupně vám z toho vykrystalizuje celý obsah toho webu. To, že navrhnete ten obsah, čistě obsah, bez formy, jenom na základě semantiky a priorit, tak vám umožní se na to dívat pohledem toho, co je opravdu důležitý a co ne. Ukážu vám příklad z praxe. Tohle je web, který jsem nedávno dostal za úkol redesignovat. Tohle je stránka kontaktů. Vidíte, že těch informací, které ta firma považuje za důležitý mít na stránce kontaktů, je opravdu hodně. A ještě ne. Super. Ta absurdita vlastně je vidět ve chvíli, kdy jsem si ten obsah té stránky dal do textáku a nechal jsem tam jenom vlastně nějaké rozlišení, co je nadpis a nebo podnadpis. Je to 5, 4 a fous stránek informací. A já jsem si říkal, je tohleto potřeba tam na té stránce mít? Jsou to všechno věci, které ten zákazník, ten návštěvník toho webu tam potřebuje? A to mě přivedlo na to říct si vlastně, jaký jsou ty potřeby toho uživatele. Takže jsem si říkal, potřebuje pomoc s objednávkou, nebo s dodávkou, nebo s výběrem zboží. Potřebuje nějakou informaci o tom, kde jsou prodejny, nebo jak to v té prodejně chodí, jaká je otvírací doba. Potřebuje dělat nějaké reklamace a pak je nějaký ještě prostě bullshit nakonec, který zajímá 1% lidí. A když si definuji ty potřeby, tak vlastně jednoduchým pohybem z toho udělám textový warframe. Co ty lidi vlastně chtějí? Je to definice těch potřeb, to je textový warframe. Z textového warframeu si udělám placeholderový warframe a zase vidíte, že ta podoba, ten obsah se moc neměnila. A tady já jsem se rozhodl, že ty věci nechci prostě mastit všechny na jednu stránku, protože ta stránka možná už by neměla 5,5 stránky, ale 2,5, to jsem jako to stáhnul o 50%, super, ale pořád to nedává smysl. Chce ten člověk, který potřebuje informaci o prodejně, potřebuje zároveň vidět informaci o reklamacích, jak to funguje? Asi ne. Potřebuju nějakou infolinku, když chci dělat reklamace. Možná ne, protože nepotřebuji tu informaci o tom standardním zpracování té objednávky, ale chci reklamaci. Takhle pak může vlastně vypadat výsledná podoba té stránky, kdy vlastně řeším ty jednotlivé potřeby a ten obsah pomocí odkazů na buď podstránky nebo na otvírací togly a tak dál. Vidíte, že když pojedeme krok po kroku, tak se nám nezdá nějaká velká evoluce. Nicméně pokud bych si měl říct jenom, že tadyhle jsou nějaké potřeby a hned začal kreslit, tak ten proces je mnohem složitější. No a já se chci zeptat, jak to děláte vy? Nebo je někdo, kdo má pocit, že tadyhle na tomhle tom postupu je něco, co má háček? Chtěl bych, aby to bylo trošku víc barcampový, takže do mě. No jasně. Já jsem třeba dělal mobile first hodně jednu dobu, pak jsem to pustil z toho důvodu, že třeba e-shop, jo, tam jako minimum lidí nakupuje z mobilu, takže tam třeba jednu desktop, tak se tam postup, který se ukazuje, že je správný.
ale ono úplně ta best practice jako ve všech případech nemá třeba smysl, jo? Ty modely nejsou až tak důležitý a podobně. Spíš možná jako by mě by zajímalo tvůj názor na to, jak s tím třeba zacházet, jako... Hle, já už dneska... Tam byl e-shop, ale tam, kde třeba jako není úplně budget na to vyladit mobil jako Tak pak bych postupoval tak, že jich vyladil mobil a na všechno ostatní se vykašlal. Jo, já jsem byl minulej týden na konferenci eShop Summit v Budějovicích, která byla superová, skvělá. A mimo jiný tam zazněla v panelové diskuzi taková zkušenost lidí, kteří dělají weby nebo se dostali k tomu, jak se dělají weby v... vlastně na Blízkém východě a v Indii. A pak mi říkal kamarád, s kterým jsem se o tom bavil, že takhle to je i na Slovensku. Takže jako vidíte, že ta Asie k tomu prostě jako přistupuje trošku jinak. A tam ta filozofie je jednoduchá. To je mobile only. Jo? Vemte si, že prostě ten bačár nebo nějaký v té poušti Abdulák prostě si vezme, on si koupí mobil, protože on to teďka neměl peníze nebo nebyla potřeba na to mít nějaký počítač a tam ta penetrace trhu těch mobilních zařízení je, a myslím na Slovensku jsme se o tom bavili, je někde okolo 60%. Jo? To znamená, a ten trend je naprosto jasný, že pokud nemám peníze na to, abych si prostě hrál se všema zařízeníma, tak to udělám pro mobil a vymazlím to pro mobil. A říká se to mobile only a vlastně ta stránka, která je udělaná jenom pro ten mobil, tak se roztáhne větší, širší na té stránce, ale mám pocit, že jsem nikoho nediskriminoval, nikoho jako nevošidil. Jo, je to prostě o trošku delší. Takže takhle se k tomu asi postavil já. Ale samozřejmě, že chápu, že můžou existovat projekty, kde bude dávat smysl zabývat se jenom desktopem. Jo? Z nějakého důvodu. Každý projekt je samozřejmě trošku jiný. Může se stát, že budu dělat web, který bude mít takový potřeby a takovou cílovku, že ani třeba nebude dávat smysl, aby ho dělal responzivní. Protože úkoly na tom webu jsou úplně jiný než na tom telefonu. Typický příklad takovejhle jsou bankovní weby. Úplně jinak pracujeme s bankou na desktopu, úplně jinak, takhle teď potřebuji vidět, kde jsou nejbližší bankomaty, potřebuji vidět, kde mají otevříno, případně potřebuji dostat se do bankovnictví, což je jiná kapitola. Ale prostě ty use cases jsou úplně jiný a pak možná dává smysl nedělat 100% responsivní web, ale trošku to do toho projektování vlastně tyhle ty potřeby rozdílný zahrnout. Tamhle byl dotaz? No, dotaz. Spíš taková věc. Já si myslím, že největší úskalí je to ten web designer versus jeho klient, jo? Protože občas je trošku problém klientovi. Já mu ukážu nějaký wireframe, návrh, mobile, všechno tohle. On se na to podívá a řekne, no tak ale já chci internetové stránky, já to chci vidět prostě tady na vaší velké obrazovce. A to je ten největší problém. A kolikrát jsme to museli udělat fakt naopak, nejdřív prostě desktop, aby prostě ten klient viděl ten svůj návrh, aby byl spokojený, aby tam měl tu hezkou blondýnu v pozadí, aby tam byl prostě ten domeček, jeho obličej a tyhle věci. Který, to jsou věci, které se prostě na ten mobil nevejdou. Takže furt si myslím, ta míra toho, kdy se jde po desktopu směrem dolů, je velká. A myslím si, že se to ještě hodně dlouho nezmění. Já bych s tím tak úplně nesouhlasil, pokud já samozřejmě chápu, že takovýhle klienti existují, taky jsem pár takových měl, nicméně i mezi klientama roste ta edukace, dá se různýma tričkama ty lidi prostě dovíst k tomu, že ten mobil je důležitý.
pokud mám takový dlouho klienta, pro kterýho celá ta fáze schvalování a spolupráce nad tím se týká jenom té desktopové verze, tak zase začnu tím textovým obsahem, tou čtečkou, s ním si vydefinuju, co tam vlastně má být. A jakmile tohle, co to máme nějakým způsobem zafixovaný, tak ho dalšíma krokama nezatěžuju. Udělám si to a pak mu přinesu ten desktopový a řeknu, čumíš, co? A on čumí. Jo, a to, že tam je ten proces mobile first, to je v podstatě jako jemu je to jedno. Jo, jenom já jsem měl hodně zjednodušenou práci při tom navrhování toho webu, protože opravdu ta moje praxe je taková, že těma postupnýma krokama, tím, jak ten obsah jako kdyby bobtná, je ta práce při návrhu strašně, jako nesrovnatelně jednodušší, než když si prostě něco nakreslím velký a pak to musím něco, je to fakt jako složitější. Pracnou se někde jinde. A Venek, je to asi jedno, jestli se jde pozhora dolů nebo naopak. U toho responsivního webu je to vždycky jednodušší zpracovat prostě od malého náboru, ale při té komunikaci s tím klientem se jako to občas musí tvářit úplně naopak. To asi bez sporu. Ta komunikace je vždycky jako individuální, že? A jsem tohle docela vyplatil tomu klientovi říct, že to uděláme podle něj, to znamená ze zhora. Ale že to bude dvakrát dražší, a to A ještě je možnost mu říct, že to uděláme podle něj a pak to udělá podle sebe, jenom mu to prezentovat, že jo? Tam je asi důležitý ten cíl, nikoli ta cesta. Vy máte někdo vlastně zkušenosti s tím, že byste vlastně používali vůbec jako třeba placeholdery při navrhování takhle, nebo rovnou to děláte tak, jak jsem to dělal já kdysi, že jsem to prostě jako mastil, jsem si skládal, že jo, ty warfy, ještě úplně nejdřív jsem navrhoval weby ve Photoshopu, takže se to všechno rovnou jako kreslilo. Je tady někdo, kdo třeba používá k návrhu webu přímo HTML, nějaký prostě bootstrap nebo něco takového, že si prostě udělá obsah, tam si udělá nějaký. Je to taky technologie. Zdeno, ty s tím máš nějaký zkušenosti? Jasně. Jakoby pro toho zákazníka je kolikrát docela super mít, byť jako hrusnej prototyp, tak prostě má něco krucelného. Jo. A dělal se tím lením způsobem nějaký pokročilejší? Já jsem to totiž zkoušel a dělal jsem to pro nějaký jako blogísky nebo obsahový weby. Tam je to celkem jednoduchý. Nejsem si jistý, že bych byl schopný touhle tou metodou jako teďka si vyšvihnout jako e-shop. Ale tak už celo záleží na tom, jak to musíte dělat detailně, že? Když děláš papírový prototyp, tak ti stačí technika vyzerat to vkos. Prostě děláš... Jasně. A když chceš dělat e-shop, no tak v zásadě co, tak máš nějaký hlavní scénáři, který chci zhledovat, tak to můžeš dělat s nějakým malým detailátem, nebo prostě to nafrikovat a máš tam sérii stránek, které se ti otáčí. A všichni si myslí, že to už je hotový. A strávíš na tom víc času, než by si třeba něco kreslil v ruce, jenom a poslal nějaký wireframe a pak tam jste prostě diskutovali hodiny, jak si to sobě chodit a tak dále. Než když strávíš vlastně více méně zkušenou podobný čas, tím, že něco takového vytvoří, protože ono se dá použít dál a dá se třeba použít do druhého. Jasně. Já docela při návrhu používám Axure nástroj,
který mi slouží jako pro rychlý skicování a v něm jde dělat poměrně taky dost nějakých interakcí a funkcí, takže toglíky se rozbalujou a podobné věci, dá se to proklikávat. Není s tím možná tolik práce, možná pro mě, jenom je to třeba o zkušenostech, jako s tím to rovnou udělat v HTML. Ale tohle mě právě zajímalo, jestli někdo má nějakou jinou alternativu k takovýhle cestě. My používáme docela dost balsamic mockups, protože taková jako praktická věc je, ty wireframey by měly být vždycky radši hnusný. Když už se tím nějak blíží něčemu reálnému, tak to dost jako zkresluje ten pohled vůbec. Přesně, klient se začne vrtat ve formě a neřeší obsah. Takže lepší, jako aby to bylo hnusný, jo. Ideálně prostě na papíře nějaký disgrafy, když to děláš. Nebo takovýhle nástroje, který to nedělá, je radši moc hezký. Mám úplně stejnou zkušenost, no. Já to tady všechno trošku nebudu toho plazený, tam jsem řešil ten problém, že vlastně, co, když to kreslíš a ten trošku gris, nebo s tím pracuješ, tak ten grafik nebo kdo to bude dělat, tak vlastně začíná někdy se úplně odnul, já musím si otevřít ten svůj Photoshop a tyhle ty věci. A v tomhle mi třeba úplně přišel skvěle jakoby sketch, díky spoustě pluginů, když si ten wireframe, když už má nějaký komponenty, tak uděláš. A možná to jenom, nechci říct, jako operuješ, jo, to bych ani... Jasně, no. Grafy nesmí být jiné, to jsem si odmohl. Jasně. Nějak rád, ale vlastně všechny tyhle věci, které už de facto i řešíš na nějakým trošku lepším, protože z toho sketche se dá skvěle exportovat, ty do toho postupuje vše. Tak už vlastně hodně věcí vyřešíš a pokračujete reálně, jako ten detent, což mi třeba ulepšilo, vlastně to hrozně chybělo. Jo, super, u těch interaktivních prototypů je to, že se to dá testovat. No, že prostě vezmete si prostě pár lidí, ať už to zneužijete vlastní rodinu, nebo prostě někoho chytnete na ulici a ať mu to ukážete. Hele, tadyhle prostě, jak bys udělal tohle? Jo, a vidíte, jestli ten člověk je schopný s tím pracovat, nebo je ztracený. Jsi vlastně mluvil ještě o těch breakpointech, že neexistuje žádný standard. Je pravda, ale každému doporučuju ideálně si držet toho, co je prostě v bootstrapu, jak jsou nastavený nějaký breakpointy. Samozřejmě to má své úskalí, protože v bootstrapu se to mění. Teďka je byla nějaká šestá alfa verze čtvrtýho bootstrapu, brzo bude beta verze v dohlední době. Dělal jsem weby na alfa verzích toho nového bootstrapu asi na třech nebo čtyřech různých verzích. Vždycky se tam něco změní, vždycky tam něco nefunguje. Použitelný to celku je, ale ideálně se toho podle mě držet, protože nic, co by se víc zblížilo tomu standardu, vlastně neexistuje. Já se obávám, že každý projekt, nebo že neexistuje ten standard právě proto, že každý projekt vyžaduje trošičku něco jiného. Dělali jsme web pro nějaký karlovarský hotel, a když jsme si vlastně zjistili, pro koho to děláme, tak 95 uživatelů byli Rusáci a Rusáci jedou jenom iPhone, nic jiného. Jo, to znamená, byla ta práce byla taková, že optimalizace byla pro iPhone, pak se vedle toho udělala nějaká jako jedna webová verze, která pokryla všechny ostatní rozlišení a téměř se od toho iPhoneu nelišila a bylo hotovo. Jo, pak... Nevím, docela hodně se mi dobře pracovalo s breakpointem, který jsem si nastavil na 1000 pixelů, protože se s ním pak skvěle pracovalo při těch exportech do HTML, že to dobře počítalo ty procenta, tak jak všechno mělo, tak to tam jakoby sedělo. Jsem to rozděloval prostě na různý sloupce. Ale to je možná jiná debata o gridech a o tom, jaký gridy a jaký systémy gridů používat, to je možná na jindy. Ještě někdo nějakou otázku nebo připomínku tady k tomu? Tak děkuju za pozornost.